Carceragent je diagnostický test určený pro sebetestování a včasnou detekci vážného onemocnění. Každé balení je zapečetěno. Pro otevření krabičky přerušíme pečeť. Následně otevřeme krabičku, ze které vyndáme testovací sadu. K provedení testu budeme potřebovat vzorek moči. Uvnitř nalezneme podrobný návod, kartičku o certifikaci produktu a testovací set. Set se skládá z kartičky s barevnou stupnicí, podle které určíme výsledek testu. Dále ampule s reakční tekutinou, včetně ochranné krytky pro otevření ampule a kapátka. K vyšetření použijeme vždy čerstvou moč, ideálně ze středního proudu. Vzorek nabereme do čisté nádoby, aby nedošlo ke kontaminaci. Provedení testu a jeho vyhodnocení je velmi jednoduché. Vezmeme odebraný vzorek moči, ampuli budeme naplňovat po vyznačenou rysku, otevřeme ji odlomením její horní špičky a pomocí kapátka nabereme moč a aplikujeme do ampule až po vyznačenou rysku. Následně ampuli odložíme na bezpečné místo a spustíme stopky. Po uplynutí 3 až 5 minut můžeme vyhodnotit výsledek testu. Ampuli přiložíme k výsledkové kartičce, barvu tekutiny v ampuli porovnáme s barevnou škálou na kartičce. Barevná škála o rozsahu 1 až 9 ukazuje hladinu tyrosinu v moči. V tomto případě vidíme, že barva odpovídá číslu 2, což znamená negativní výsledek testu.